začnu celou sérii Pushe mýho brawlera v Brawl Stars. A tím brawlerem bude Crow, kterýho jsem si vlastně otevřela před třeba 3 dnama. Takže v dnešním videu ho chci dát na aspoň 250 a v dalším třeba na 300 nebo tak. Ještě nemám moc jako vyladěný zvuk, za což se omlouvám. Ale v úplném měsíci by mi měl přijít mikrofon. Takže za zvuk se omlouvám. Super. Takže ještě může vypadat Wi-Fi třeba. Ale není nový ten. Jo, vlastně bude nový. No, tak tady to má lepší, že se mu to od vlaky odráží. No. Což se neodráží nic. Ale pod video, když tak, až vyjde, mi můžete klidně psát nějaký nápady na videa, co by se vám třeba líbilo, že když umřu, tak končí video, což teda to video by teďka bylo hodně rychlý, jo, ale dobře. No, jo, no, to je to má pana. Zaprčit. Půjdu asi na jenom mapu možná. No, necháme to takhle. A vlastně tady na tom kanálu budou vycházet i videa z fotbalu. A bude tam kariéra za Paris Saint-Germain. Ty videa už mám natočený, ale ještě to není sestříhaný. Takže za ty videa budou sestříhaný třeba do týdne. Skrz to, že mám školu a já ještě vlastně do toho sportu, takže ten čas úplně není nejlepší. A plus mě ještě teďka čeká operace, takže nevím, jak budu vydávat, ale budu se aspoň, vlastně i když budu nemocnici, snažit jakoby vydat nějaký shorty, prčit. A chci vám tady v tom videu ještě moc poděkovat za 8 odběratelů, který mám, což jsem jako nečekala, že budu mít za jeden short vlastně 2000 zhlédnutí skoro. A nějakých 30 lajků, 35, 6, 7, 6, 7, teda co. Ale mám tam 37 lajků na tom videu, za což vám strašně moc děkuju. A budu ráda, když tady to video třeba budete sdílet kámošům, aby se to dostalo k co nejvíce lidem. Postupem času možná začnu točit i s webkamerou, ale to ještě nevím. Ale zvuk budu mít za co nejkratší dobu pojištěný, aby ten zvuk byl úplně co nejkvalitnější může být, no. Počkám, až přijde do vlak. Ne, jaký ich to předal tady do toho, jaký ich to prostě, no super, by tam přidal tady to. U nás tady 5. Aspoň jako top 3 musím být, aby jsem dostal nějaký pohárky a zapsal jsem mi to do, no tam je, ne v tom, ale je tam, no. Super. Ty vogo, no, tak teďka jsou 2. A já jsem 4. tuším, jo. 6 pohárků, máme 200, takže si myslím, že je jako docela dobrý. A start drop, je nic. Yes, takže tak. A mám 1500, tady to. Takže start drop, epic. A 10 diamantů. Tady ty první videa budou takový kratší, že třeba jenom 5-10 minutek ty videa budou mít. A postupem času ty videa budou delší a delší. A prostě plánuji tady s tou udělat sérii, kdy Crowa vypušujeme třeba na 1000 pohárků.
A do komentářů, když tak můžete psát i další brovery, který byste třeba chtěli. Že samozřejmě tady na tom kanále nebude vycházet jenom ta jedna série, vlastně do toho se budu snažit dávat i nějaký jiný videa. A pak by tady mohl vlastně možná v květnu nebo v dubnu vyjít i vlog z Dánska, kde vlastně já budu hrát fotbal, takže možná i nějaký vlogy tady budou vycházet. No a kolik máme pohárků? 204, no. Tak jsme to dali dneska na 200. Já se tady tím s váma loučím. A jestli se vám video líbilo, můžete tady zanechat like, odběr. Když tak to sdílet, anebo napsat nějaký komentář. Takže děkuju moc. A čau, vidíme se v dalším videu. Čau.